v italském městě Verona, kde žili dva významné rodi, Capuleti a Montekové. Mezi nimi se již léta táhl dávný spor. Děj příběhu začíná střetem mezi Monteky a Capuleti na náměstí ve Veroně. Řežba. Tento střet končí, až vévoda Escalus. Přestaňte se bít a usměšte se. Nyní se však po celé Veroně šíří zpráva, že u Capuletů bude velký maškarný ples a při této příležitosti má být oznámeno zasnoubení Julie s Paridem. Toto se dozví i Montek Romeo. Jsem slyšel, že dneska u těch Capuletů má být pořád na plažbách. Mě napadlo, že tam půjdeme zapářit. Co říkáte? Jo. Okej, tak jdem. Romeo tam se svými druhy pod rouškou masky skutečně pronikne a ocitne se na plese. Tybalt však Romea pozná a chce ho zostudit tím, že vyprovokuje bitku. Počkej, nedoznám. Ty jsi Romeo. No. Ty jsi Romeo. Nejsem. Jdi pryč. Starý Capulet, ale jeho počínají Pojďte. Nebejte se! Romeo, předkyně zabijte! Romeo tedy se svými přáteli zůstává na plese a spatří zde Julii. Ta se mu zdá překrásná a říká: Doposud jsem nepoznal lásku, dokud jsem nepotkal tuto ženu. byla to láska na první pohled. Ples pomalu končí, ale oba milenci na sebe musí pořád myslet. A tak Romeo v noci tajně navštíví zahradu Capuletů a pěje milostné ódy u Julijiny ložnice. Julie pozná, že jeho láska je opravdová. Druhý den oba milence tajně oddá otec Vavřinec. Knih, který mladou dvojici podporuje. Prohlašuji vás za muže a ženu. Ale druhý den má Capulet promění danou Julii zprávu, že jí zítra bude mít svatbu s Paridem. Julie s tím nesouhlasila, ale otec jí dal jen dvě možnosti. Julinko, buď si vezmeš Parida, anebo odejdi z domu. Proto zoufalá Julie požádá mnicha otce Vavřince o pomoc. Otče, on mě málem vyvedl z domu. Mám si vzít Parida, co mám dělat, otče? Ten zajistí nápoj, po kterém bude Julie vypadat jako mrtvá a Romeo si pro ní přijde. Vypij ten lektor. Uspí tě a budeš vypadat jako mrtvá. Nápoj ji uspí a Julie skutečně vypadá jako mrtvá. O jejím pohřbu se dozví i Romeo, kterému shodou náhodou nedorazil posel od otce Vavřince se zprávou, že Julie není mrtvá. Slyšel jsem, že moje životní láska Julie je prý mrtvá. Sám tomu nemohu uvěřit. Musím se přesvědčit na vlastní oči. Ale kdyby náhodou, nevím, prosím tě nějaký jed. Máš 500 000 €. Romeo si koupí jed u lékárníka v Mantově. Vrátí se zpět do Verony a jde naposledy políbit Julii. Julie, vstávej, ne! Ty jsi vážně mrtvá! Jsi vážně mrtvá! Proč, Julie, proč jsme se tak milovali? Po rozloučení se světem
Pije Romeo je. Zdar světe. Julie se probouzí, ale na ní leží již mrtvý Romeo. Vezme Romeo do díku a probodne se. Takto skončil věčný spor mezi rodinami Capuletů a Montaigu. Rodiny se usmířily a vystavili zlaté sochy Roma a Julie, které stojí do té konec. Úžasný, úžasný.